No, Karle, co to má znamenat? Kajušino, já už to nesnesu. Já nesnesu už tyhle ty odporný ženský kolem tebe, už ne. Prosím tě, vždy víš, že já za to nemůžu. Víš co? Tohle si nech. Já s tebou končím, ty jeden falešníku. Prosím tě, neblázni mi, Šišku. Vždyť přeci nechceš pokazit všechno, co mezi námi bylo. Já to kazím, já? Ty to kazíš. Ty jsi mi zlomil srdce. A přitom já vím, že já nejsem tvůj první ani poslední, Kajušino. Tohle mě neříkej, ty trapiči.